Nekrmí. Víš, že je tlustá, že nemá, že nesmí nikdo krmit. Já se snažím, aby hubla a jau, nech mě. Ty se vždycky zakousneš. Ty se zlobíš, že ti říkám takhle, ale je to pravda, musíš zubnout. Přece nejde takhle. Ne. Co to je? Ty jsi koule tlustá? Jau. Neštípej mě, jsi tlustá a ještě štípeš. No, takhle bys měla skákat aspoň. Máš pupek. Jsi tlustá andulka. Velmi tlustá andulka. Ale je dobrý, že mi neodletíš. Že nemáš kam, au, tak daleko neodletíš totiž. No ty ji nechoď chránit. Ty ji krmíš, takže já nevím, co to je. Neštípej mě. Ty se zlobíš za pravdu. Ty si myslíš, že jsi nějaká obláčková, že ti prominu, že budeš tlustá. Co s tím uděláš, tlusťochu? Co, budeš tlustá?